Co je Šatolina Cup? Šatolina Cup je pohárový závod míchaný autocross s rallycrossem a v podstatě jezdí se to v nějakých hobby pravidlech a hobby regulích. To znamená, že k tomu není potřeba oficiální licence a je k tomu potřeba velký závod. Jo, a že by za mnou, kdybych jel, tak za mnou ohni, vole, jo, prostě. Kolik nás jezdí? Začínali jsme v 5 lidech, už je to více jak 10 let a dneska nás jezdí mezi 15, 17. Když je nějaký závod se s něčím kraje nebo je příliš blízko jinému závodu, tak se nás sejde třeba 12, ale v podstatě většinou více jak 10 se nás sejde vždycky. Máme takový heslo a to, že na trati bychom si ruce urvali a jakmile vyjedeme do depa, tak jsme kamarádi. Takže si v podstatě pomáháme, půjčujeme díly, opravujeme auta. Jde nám v podstatě o to, aby jsme si zajezdili, zazávodili a pobavili se tak, jak v podstatě spousta lidí nemá tu možnost a my tu možnost máme. Do krve bych možná úplně neřekl, ale na trati to občas bolí. Spousta lidí říká, že mezi nás se bojí jezdit, že jezdíme strašně moc tvrdě a ty, kdo se odváží, tak nakonec zjistí, že jezdíme vlastně velice čistě a že takový ty tvrdý rány, co vídáme v jiných divizích, tak je neděláme. A to si myslím, že je jedna z nejcennějších věcí, která vlastně tuhle divizi zdobí. Na vítěze čeká putovní pohár Šatolina Cupu, který už je léta v držení každý rok v podstatě jinýho vítěze. Žádný z dalších následujících roků neměl stejného vítěze. To znamená, máme vlastní putovní pohár, který si předáváme. Samozřejmě každý podzim pořádáme vyhlášení našeho Šatolina Cupu a vstupní rituál je možná jeden, a to je vzít odvahu do vrsti a zkusit se přihlásit, zkusit si mezi náma jednou zazávodit a zjistit, jestli to toho člověka nějakým způsobem chytlo, jestli to baví nebo nebaví. A úplně ideální je, když má porovnání ještě třeba s nějakým jiným sportem, s nějakou jinou odnoží něčeho, co je takhle adrenalinového. A protože lidi, co adrenalinové sporty neprovozují, tak ty většinou dopadávají tak, že buď se k nám přidají, anebo řeknou, že už s námi nikdy pojedou. Letošní rok je trošičku výjimečný. My jsme zařadili letos 2 závody v Nechanicích, což je zrovna tady na tom těhelném poli, kde se tady místní nadšenci rozhodli vytvořit závodiště. Strašně za to obdivuju. Vidím, jak vlastně takový rozdíl mezi tím, když to dělají profíci a když to dělají amatéři, a je ten, že když to člověk chce dělat na profesionální úrovni, je na to potřeba strašně moc peněz. A když se u toho chce člověk bavit, tak je na to potřeba strašně moc energie. A myslím si, že něco podobného je v podstatě i jako takový zárodek Šatolina Cupu, kdy vlastně vzniklo to tak, že my jsme nechtěli jezdit jenom N-kový auta, což jsou auta, které mají v podstatě minimum úprav, a nechtěli jsme jezdit drahý speciály. Takže jsme šli cestou nějakého kompromisu, která v podstatě nikde nebyla. My jsme si pravidla určili sami, nějakým způsobem jsme si je postupně na jednu stranu schválili, na druhou stranu jako upravili tomu, aby nám vyhovovali, a v podstatě to, co děláme, je jinak řečeno takový systém, jak přijít za co nejméně peněz k co nejvíc zábavy. A to bych řekl, že je asi naše takové jako největší motto. To, že jsme u toho kamarádi, to s tím možná jako souvisí a svezlo se to vlastně s tím, na jakém základě jsme tu divizi postavili.